zastávka Slezské předměstí nádraží. Slezské předměstí nádraží. Zastávka Vysokoškolské koleje. Vysokoškolské koleje. Příští zastávka Hvězda. Hvězda. Příští zastávka Dělnický dům. Dělnický dům. Příští zastávka Svobodné dvory, škola. Svobodné dvory, škola. Příští zastávka Stěžery, centrum integrovaných služeb. Zastávka na Znamení. Stěžery, centrum integrovaných služeb. Thank you.
Stěžery. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte.